Německo je lepší než Chorvatsko. Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dnešního videa. A dnešní video bude takové aktuální, protože spousta z vás jezdí do Španělska, do Chorvatska, teda ti, kteří nejezdíte do Bulharska, jo. A poslední dobou se tam rozmohl takový nešvar. No. Můžeme si to říct třeba. Ve Španělsku nemají rádi žádný turisty. Nechcou tam už nikoho, aby tam jezdil. Jo? V Chorvatsku už tady píšou spoustu článků, jak Chorvati říkají, Češi sem nejezděte, my vás tady nechceme, jste tady nevítání. A Češi tam stejně jezdí. A oni říkají, my vás tady nebudeme obsluhovat a tohle, jo. Vy jste hrozní a Češi tam stejně jezdí. Takže dneska si řekneme něco, jak vnímají Bulhaři Čechy a koho Bulhaři opravdu nemají rádi. No, ale jako musíš teda uznat, že ve spoustě těch facebookových skupin, teda mimochodem jako ty facebookové skupiny podle poslední... Mimochodem teda ty facebookové skupiny jako poslední dobu za moc nestojí, jo? Tam si chodí lidi prostě akorát, bych řekla, stěžovat. A jedna z těch stížností teda bývá taky to, jak na ně Bulhaři byli protivní, jak personál byl neochotný, jak se tady s nikým nedá domluvit anglicky a co ještě? No, to asi stačí. Jo, tak jako... Když se znamená o tom, že jsou to většinou lidi, kteří jezdí na ty profláknutý místa, tak si musíme vzít, že dneska už 80% personálu na těch profláknutých místech na Slunečném pobřeží a jinde už tvoří třeba cizinci z Nepálu. Jo. Počkej, ten článek, to bylo o Bulharsku, ne, to bylo o Albánii. O čem? Ne, tady normálně... Ne, ale tam byl takový článek, někde jsem viděla, kde no, to bylo. No. Teď nevím. No. No jak někde v nějaký zemi prostě taky jako nadávali, že tam klesla úroveň služeb a něco a že tam jakoby zaměstnanci už nejsou jako z té země, ale aby to vůbec nějak udrželi, tak to jsou právě z Nepálu nebo odkud? No to je v Bulharsku. Ne, to bylo v Albánii. No tak možná v Albánii taky, ale v Bulharsku už taky. Počkej, tady jako dělají lidi z Nepálu? Já jsem je viděl. Ty jsi viděl? No. Kde? Na Slunečním mi docela dost. Jako fakt. No, oni už prostě minulý rok tahali tyhle Moldavany. No. Ale to se to neplatí ani Moldavanům, takže tahají prostě Asiaty dokonce. Ne. Jo. Je to opravdu pravda, já jako, asi nevím. Jako takhle, tady úplně jako o Asiata moc nezavadíš teda, jo. To si pojďme říct. V Čechách máš jako vietnamskou večerku, nebo čínskou večerku, nebo já nevím, nějakou večerku, nebo nějaký prostě obchod s čínskýma krámama. To máš na každém rohu, to je úplně všude. V Praze máš prostě tisíce vietnamských večerek, je tam sapa, že jo. Jo, prostě skoro v každém obchodě můžeš jít prostě nakoupit k Vietnamcům. Ať už prostě potraviny, nebo v oblečení, nebo nějaký prostě blbosti. Tady to jako úplně moc není. Jsou, ale i hodně málo. No jsou, ale jako je to fakt málo. To fakt málo. Tady prostě na to 10 000 město je jeden obchod. No takže jako... A ještě jako ne moc dobře zásobný, ale docela dost drahý. No, takže jako Asiati tady moc nejsou. No. Co by ty taky hledali za štěstí, že jo? No, ale třeba po covidu, to bylo nějak, nebo ještě možná v covidu, nevím. To jsme byli přece na Slunečném pobřeží nakupovat v tom Žanetu a tam nebyli zaměstnanci skoro žádný Bulhaři, tam byly prostě na kase sami Ukrajinci, Rusové. Jo, hodně je to třeba jako... Když jdu do té marketu na Slunečným, tak já tam na tu prodavačku mluvím bulharsky, ona na mě mluví prostě soustavně rusky, nepřestává. Nepřechází do bulharštiny, takže
Takže jako ti Ukrajinci samozřejmě s tou ruštinou se tady uplatní, že jo, to je jasný, ale potom vlastně nevíte, kdo to je, že jo. Já si myslím, že... A z toho si právě myslím, že se jakoby odvíjí to, že lidi mají pocit, že jakoby tady třeba ta úroveň šla taky dolů, nebo že prostě tady oni taky jako Bulhaři nestojí, nebo že tady jako nechtějí, nebo tak. Myslím si, že jako to je i tady, ne samozřejmě jak v Chorvatsku, jo, ale že jakoby, ne že by jako Bulhaři tady nechtěli, ale že jako Češi, Slováci to tak jako cítí, že tady jsou jako nechtění. A myslím si, že to je právě proto, že tam jako ve službách jsou zaměstnaní cizinci. A jako když tam jsou cizinci, že ano, protože tam tolik cizinců, tak to je jasný, že to nemá prostě s Bulharskem vůbec nic společného. A je to těma destinacema. Kdyby lidi nejezdili na Slunečný, teďka prostě se všichni zbláznili do Primorska, takže se hodně lidí přesunulo ze Slunečního pobřeží do Primorska. Takže tam už to taky začíná pomalu stát za prd, že jo? A pak jsou ještě Zlatý Písky a Albera, no. Možná teda Obzor ještě trochu, no. Ale nejvíce si stěžují na Zlatý Písky, na Primorsko. V Primorsku si hodně stěžují, že šla úroveň služeb dolů. A to si právě myslím, že bude jako způsobený tím, že tam zaměstnali prostě... No. A vy jako úplně upřímně moc jako nemáte šancí to poznat. Nemají, no. Protože pokud nemluvíte třeba bulharsky, nebo tak, pokud nemluvíte rusky, tak jako nemáte podle mě šanci poznat, jestli ten člověk mluví bulharsky, ukrajinsky, moldavsky, srbsky. To nepoznáte, jakým jazykem mluví. No, Moldavci, že jo, a Ukrajinci mluví rusky, že jo, to oni mají ruštinu, takže... Takže ti pojedou v ruštině. Ale úplně to, nebo tak možná to jako poznáš, nebo možná to jako tak typneš. Ty asi mluví rusky, ty asi nemluví rusky, ale jak mluví? Mluví bulharsky, nebo srbsky, nebo jakým jazykem mluví? No, je to těžký samozřejmě, no. Nebo samozřejmě taky můžou mluvit turecky ještě nebo romsky, že? No. A nepoznáš nic. Nepoznáš nic. Takže jako spíš jsme chtěli říct obecně, jak Bulhaři vnímají. Jako Bulhaři. A ne nějaký prostě cizinci. Ne nějací cizinci, kteří jsou vlastně nájemní silou, že jo, takhle v těch hotelích, no. Takže, když si to vezmeme, řekněme si, koho mají Bulhaři nejradši. No. Takže Bulhaři se identifikují jako Slované. A mají rádi prostě ostatní Slovany. Mají prostě takový ten slovanský pocit sounáležitosti. Takže jejich největší oblíbenci samozřejmě jsou Češi, Slováci, Poláci a Rusové. Jo? Samozřejmě. Hele, a teď mě zajímá, kdo bys to otočil, jo? No. Kdo je jako oblíbený národ Čechů? To mě jako zajímalo. To nevím. Asi nikdo, no. Že Němci nemají rádi Poláky, nemají rádi Slováky, už taky nemají rádi. No, je to hrozný, tak no. Tak koho by tak mohli mít rádi? Je to bída, ale opravdu ty Bulhaři k tomu přistupují jako takhle hezky, zvláště ještě ta starší generace. Jako Bulhaři jsou obecně k cizincům docela přátelský. Ano. A není to jenom ale tady u toho moře, kde se jako obecně předpokládá, že co cizinec, to turista, to znamená peníze. Ano, no, neberou to takhle. Jo, že jsou vlastně jakoby přátelský a otevřený k těm turistům, i když nebudete tak úplně blízko u moře. Bude třeba zajímat, proč tady jste. To je vždycky jako dobrý téma k hovoru. Ale bude to zajímat i třeba, nevím, teď mě třeba stavili policajti a to taky zajímalo, jako proč tady jsme, jestli bydlíme celoročně a tak. Mm-hmm. Nebo prostě třeba i u doktora, jako... Jo, že to není jak v Čechách, že si řeknou, ty nějaký cizinci je, to bude, no. Jo, ale že si řeknou prostě, že si to jako neřeknou. Jo, prostě Česi jsou hodně proti cizincům. A že to nebude takový jako, ty, jak se s nima domluvíme, no to bude katastrofa. Ne, Bulhaři se normálně zeptají bulharsky. A jim jako jedno, že to... je to ne, ale mají docela jakoby snahu se s tebou dorozumět. Takže ano. Jako v dnešní době, kdy prostě vemeš mobil, napíšeš něco do překladače, tak oni ti tam napíšou odpověď. Ano. Jako není to žádný problém, nebo prostě pokud máš někoho na telefonu, kdo se domluví za tebe, strčíš jim telefon, oni se s ním domluví.
nemají s tím problém. Jako Čech by s tím problém měl, podle mě. Ano, anebo starší generace na tebe se snaží mluvit rusky, mladší zase anglicky, že jo, takže jako musíme říct, že prostě to je úplně jiný. Jako když chtějí se s váma domluvit, tak se s váma domluví. Ano. Jsou taky případy, kdy se s váma domluvit nechtějí a to se s váma nedomluví, ani kdybyste mluvili turecky. Jakkoliv. No. No. To je taky pravda. Hm. Ale jako... Obecně jako chtějí, pokud to není paní na úřadě, tak se s váma domluvím. Jo, to je jiný kategorie občanů, ale to už je prostě daný jinak, no ale... Takže prostě jezděte do Bulharska, protože tady budete jako cizinci chtění. Tady vás budou mít... Lidi vás budou mít upřímně rádi. Ještě zatím, jo. Zatím, když se sem přesunou davy lidí z Chorvatska a začnou jich tedy mít všichni plní zuby. No ne, ale, ne, ale prostě oni vnímají, oni, Bulhaři se chcou poučit něco z jiný kultury, chcou se něco naučit, chcou se něco dozvědět, chcou vědět, jak vnímají prostě něco lidé jako v jiných. Jsou otevření prostě, ne jako Češi, kteří... Jsou zavření. Jsou uzavření a nemají většinou rádi cizince, jo, takže to je... Ale ještě si myslím taky, že pokud jakoby člověk chce přijet do Bulharska a nebo chce do Bulharska a chce jako tady být nějak jako mile přijat, tak taky to ale jako hodně závisí jako na tom člověku, jo. Ano. Protože některý lidi se prezentují jako úžasní klienti, jako úžasní hosti, jako úžasní cestovatelé, jako že prostě jsou prostě úžasní. Mm-hmm. A ve skutečnosti, když je pak prostě třeba někde vidíš, jak se jako chovají, nebo jak jako mluvěj, nebo něco, tak si prostě řekneš, jako vlastně, proč by se Bulhaři s takovýmhle člověkem měli chtít kamarádit? Ano. A samozřejmě spoustu Čechů může prostě, ať to buď to vědomky nebo nevědomky, nějakým způsobem Bulhary urazit, jo, takže... No a to jako lidi hodně dělají. Hodně to lidi dělají, že mluví jako na ně česky, a o tom jsme taky někde mluvili, že jakoby mluví na ně česky, jo, prostě jak na všechny Číňany v Čechách nebo Vietnamce, jo, taky každý prostě jako zesměšňuje a mluví na ně česky a myslí si, že jsou úplně blbí a že nerozumí, jo, a přitom to vůbec jako není pravda. A pro toho Vietnamce, jo, třeba, to musí být daleko tisíckrát těžší naučit se z těch jejich klikyháků prostě třeba jenom, jenom jako napsat něco prostě jako latinkou, musí být strašně těžký. I ten jazyk jako je úplně jiný, že jo, to přece no v té bulharštině jsou nějaký slovíčka podobný, takže... no, jako... Že lidi prostě někdy jim jako nadávají a řeknou si to hezky česky prostě jak potřebu a pak prostě přijdu a chtějí se kámošit, no to je divný, ne? Je, no. To... Ale jako lidi to tak dělají. Je to někdy taková nátura těch lidí a pak a se prostě jako, diví, no. A my jako Bulhaři se v tom teda dost splachovací mezi námi teda ještě taky. Jo, jsou, ale jsou zase věci, kde se Bulhar urazí, které by třeba Čecha tolik neurazili. Jakože mu řekne, že je Rom. No to taky, no to už úplně to je jako, he? No a co ještě ho urazí? No jakýkoliv, cokoliv, co proneseš negativního na jeho rodinu. Jo, to je jako, určitě si dejte pozor na to, být třeba míněno jako nějaký vtip nebo něco, jo. Neříkejte nikomu nic negativního na rodinu, na rodiče, jejda, no to... Nebo nedej bože na děti. To jsou. Na děti jsou hodně hákliví. A na rodiče taky, jako to jsou nejhorší nadávky, jsou nadávky na rodiče bulharský, že jo, takže. No, takže tak, takže co, vyšli z toho jako Češi nejlíp, jo? Tak no. Asi logicky, když to natáčíme my, že jo, že bychom z toho měli být. Ne? No ne, tak Češi, Slováci a Poláci a Rusové jsou prostě oblíbení v Bulharsku, jo. Mají tady tu tradici, mají tady dlouhodobou tradici, jo. A tak jako hodně sem jezdí i další lidi, třeba Angličani. O, ano, hodně sem jezdí další lidi. Jezdí sem hodně Angličani, jezdí sem hodně Němci. A kdo sem ještě jezdí? Rumuni. Rumuni sem hodně. Rumuni sem jezdí nejvíc, ano.
Ano. Jenomže tyhle ty národnosti zrovna moc oblíbený nejsou, protože to jsou zrovna národnosti, které se moc nechtějí družit a moc nemají zájem učit se bulharsky. A když se nechcete učit bulharsky, že jo, tak to jste tady úplně odepsaný. Teda my to jakoby bereme z pozice člověka, který tady žije, ne z pozice člověka, který se samozřejmě jde na dovolenou, jo. Ale Rumuni jsou tady dost neoblíbený. No, nejsou až tak, jak by mohli být, jo. Třeba se člověk řekne, že tady byla Rumuni tady vlastně dělali prakticky genocidu v té Dobrudži, jo, vyháněli ty lidi, vyvražďovali, jo, ale tak dneska už jim to Bulhaři prakticky zapomněli. Tak Bulhaři jako... se učí rumunsky kvůli ním trochu, jo, takže... No, ale chtěla jsem říct, že jakoby nechají tady dost peněz na ty dovolený, se nechají, takže jako je tady tolerujou, nebo... Rumuni ještě tolerují, ano. Tak nějaký tady tolerují, no. Angličany... Pokud nejsou hluční, tak je ještě nějakým způsobem zkousnou. Ale Angličani jsem právě na dovolenou moc nejezdí. Angličani se sem spíš jako stěhujou. Stěhujou. A Němci sem taky na dovolenou spíš nejezdí a spíš se sem taky jako stěhujou. A to je právě to, že si jakoby udělají svou tady německou komunitu, anglickou komunitu a prostě neučí se ten jazyk, anebo se ho učí a ono jim to prostě nejde říct. Ten Angličan tady vedle nás, on taky umí něco říct bulharsky, ale když mluví bulharsky, tak mu nejde vůbec rozumět. A ta jeho manželka právě říkala, já mu vůbec nerozumím, když on mluví bulharsky. No a opravdu mu vůbec skoro nejde rozumět. Ne, to je hrozný, no. Je bude teda špatně rozumět jako i anglicky. Ale no. Je to tak, no, ale jako koho Bulhaři nemají nejvíc rádi, tak to jako... Upřímně se nám trošku líbí Bulharsko, tak nemají rádi opravdu Němce. Jo, já jsem vždycky jsem se prostě na tý dovolený, jako jo, když jsem třeba jel do Rakouska, kde tam ti Rakušané podlézali těm Němcům, jo, a pro ty Němce všechno, pro ostatní, na ostatní ostentativně kašlali, jo. Nebo prostě takhle to člověk zažije i na dovolené jinde, že jo, určitě. No tak tady v Bulharsku je Němec něco jako takové, jako turistu na pár dní ho snesou, jo. Je fakt, že Bulhaři nejsou jako pláci, že by tady měli písničky jako téměř lidové, jako zabij si pár svých Němců, jo. To, ale nálada je taková, jako že Němec je něco takového, který prostě člověk, který nemůže nikdy pochopit. Nikdy nemůže pochopit slovanskou duši, jo. Jo, prostě takový... Tak oni jsou takový, no. Takový, jakože... Jakože... Když se bavíme s těma Bulharma, jo, tak prostě Němci, ne. Vydržíme na dovolenou, jo, ale... Prostě... No, ale jenom některý hodně bydlí, no. A jako, a taky záleží prostě, jaký to je Němec, jo? Jo, jasně. Některý se s Bulharama tady jako třeba i s přáteli. A taky samozřejmě záleží, jaký to je Bulhar, že jo? Někdy si spolu sednou. A jo, ty, no, tak. Ne, ale to je jako samozřejmě nemůžu soudit všechny, jo? Ale obecně jako, jako je to takový, že německá kultura je tady braná jako něco, co dost Bulhaři nemají rádi, jako jo. Obecně, co nesnáší, jako jo. Takže, nejezděte tam, kde vás nechtějí, kde vás budou vyhánět z pláží, z restaurací, ale jezděte tam, kde jste vítáni, do Bulharska. No, to byla nějaká propagace. No. A pak by se tam mohl někdo v komentáři zeptat, a kolik vám za to platí? Bulharská vláda. Bulharská vláda. No tak můžete nám do komentáře napsat. Jako bylo by fajn, kdybyste nám občas napsali nějaký jako hezký komentář, jo. Tak můžete nám do komentáře napsat, jak to vidíte vy. Jestli si z toho taky jako Češi a Slováci vycházíte nejlíp. No a budu samozřejmě rádi, když nás trochu podpoříte, aspoň odběrem, lajkem, sdílením, komentářem, nějak aspoň trošičku. A my se uvidíme zase u nějakého dalšího videa.